Takže čus lidi, jsem tady Razer, čus. Jsem tady a jdu zase natáčet hru Guild Wars 2. Já hraji za Rangera, teď to bude Ranger. A má teda Peta Vojtoného. Asi budu používat Marvelova jako Peta. A když tak to budu přihazovat na nějaký jiný. No. A tak dáme si do hry pomalu. Tady ten Ranger, už na to myslím, čeká, že bude vzat do hry. Já se těším, že ho vezmu a jmenuje se Vajtry Birdman, teda je to Ranger, no. Ten pec, ten bude zajímavý asi. A myslím, že se asi podívám na kouzla, jak abych mohl používat, na nějaká ta různá kouzla. A tak se na začátku se na to podívám na ta kouzla, právě. Potřebuju teda proskoumat, protože jestli právě nevím, co používá Vajtry Birdman, mám ho už na level 47. A ten level 47, no, to chci, aby to bylo už 80, no. Pomalu. Takže vydám si do hry. Už se těším, že to bude level 80. Už se těším, že to bude level 80 a těším se na zdravě. To budu mít trénink do level 80, no. Tak to bude parádička ze stovrání. Se na to těším. Těším se na to. Bude to asi nemá, nemá, no. Asi určitě, určitě. Takže tady jsem ve hře, mám tady toho Peta Marvela. Tady mám tu nějakou měnu, já se podívám, co to je. Je tady Chest of the Clan Boot. Chest of the Clan Boot. Tak co se jdu podívat, co jsem tady měl. Chest of the Clan Boot. Tady mám nějakou bank, Banks Express, aha. Takže tady si myslím, že mám teda banku, jo. Odkud chci, jo. Tak dobrý, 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 jednou použít, jo. Aha. To je dobrý. To je dobrý. To jdeme zabíjet nějaké příšerní. Tady, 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 ne, ne, moa, moa, bět, aha. Můžu moa, moa, bět. Zabít. Jo, tady je tady vchod, dobrý. Tak a růbce si přes příšinami. Kdo mít dovnitř s kričkem. Tady hodí, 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 to. Začím, že mi tam dělá dělá. Oni mi zpomalili, ne? Utíkej, utíkej. Se, příšiny. Tak dobře, že se mě běží, no. Já, když se musím stáhnout. No, no,
Krásný, krásný dělko. Jsem si rád, že mám. Mám. Je to dobrý, dobrý jako. Už tady drank. Už tady drank. Natáčím, takže se podívám na kouzla. Tam nějaká kouzla léčení, healing spring is you and your pet, spray strip, get transgression and curious condition on ice. Tak to dám. Tady se budu podívat na kouzlíčka. Takže pain venture open for friend, tam bych hodl tohle retaliation. Retaliation field attack education, infection poison against on hold, to mám. Raise attack at hope. A to jsou pokřiky pro Petra, ne? Jo, pět ruši s jeho chovodovaným game ending instant damage. Game protection and bring Alice out of soon, s jeho pět tam z next forward attack sim. Takže... No, on bych tam mohl dát, no, tak... Ale jeho pět ruši bát nebo Alice. Jeho pět takes damage on behalf of this Alice. Gain my turn in potential damage now. Search and rescue, open the put and let I within a range to you and begin showing the ground degradation to enemy force. This is also the spirit key. Summon a sun spirit causes allies to inflict vulnerable hitting force. Spirit of that and changing eyes into die, this one moves out of range. So,
someone, a storm spirit causes an eyes to gain protection or aid. Spirit will have a guaranteeing both to eyes and die if someone moves out of range. Tak já bych to měl vyzkoušet nějaká taková, no. Spirit will summon up a spirit into the mountain of fallen before. Fallen behind it. Spirit will hurt when guaranteeing both to eyes and die. This summoner moves out of range. Summoner star spirit causes enemy eyes to appear by the attacking. Spirit does have a guaranteeing wounds eyes and die if the summoner moves out of range. Spring stone. Breeze force regenerates few attacks. Rage back in a critical fighting, giving the machine gaining vigor. Use more to cripple slow and mobilize eyes. Weakness effect. UNGO will gain quickness and super speed. Secret of Reverend. UNGO pet recover health and resistance to the pet exposed condition from the eyes to itself. Secret of the hand. Grants which has a person in just movement speed. To when your pets, they have been really stable then. Even your pets have become unbroken. Secret of stone, improved stone is for you and your pet. Seductive, you and your pet take no damage from attacks. You and your pet ask to suspend the conditions and control effects. Signet of Revolt, instead of the city of you and your pet trap. Signet active, step into your hand and reinforce around you. The super spike traps, the tablet breeze and chest foams. The tablet bullet foams. The tablet pulls poison on the force and trigger it. The trap. It's your force. And then we've got robota. Someone then we've got room matter. Someone on some side attacking Golem to fight for him. You're with me. If you move out Golem. So someone on power suit, someone on power suit. With you, anybody can enter and just do combat force. They hear Jimmy Privata. Ten combat suit, do které oni můžou vlézt a bojovat, tak no. Takže bude pět rampage, video pět unique stability, full instructions, video pět a zvíře, máte to víc, ale ani má tak. Entangle, entangle force around you with vines, entangle force breeze and animal visit until the vines are restrained. Nemo? Spirit of Ace is one of Spirit of his eyes. Commanded Spirit to arrive in equal condition to my eyes. Summon this series Grom. Summon this. And this series defensive Grom. Tak, teda. Já budu používat tady ten Spirit of Nation. Kde se tady volá nějaké ty? Nice bit of nation I had it. Entangle, so I could use it. No, to je to teda utvořit ty výhonky, které je smoly a působí jim krvácí, no. A tady budu používat příkaz propeta. God, protect me, seek him. Takže to je skvělá, takže budu používat pro beta příkaz to s jakém. Takže tady půjdu teda pokračovat.
Kilometre ilerleyeyim. Land. Tera. Asi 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 asi. Yıkamız aspekt bu kadar. Aaa. Tera ilerleyeyim. Kesir eğit kuru bitti kuru muhabbet. Kuşkağımız da hepsi eğitik miyiz. Jsem už zaportovat, že je. Ale proskoumat nějaká to nová místa. A doufám, že tam to půjde teda nějak pokračovat. Tak, já musím jít tady na tu druhou stranu. Tak tam půjdem. Půjdeme tam, půjdeme tam, půjdeme tam, půjdeme tam. Jdeme, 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 jdeme. Tudu, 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 tudu. Jdeme teda na věc. Takže teď to mám ještě neprozkoumané, teďka se je prozkoumám. Tak. A teďka tady mám další míst, další věci, které mohu navštívit. Takže jdeme, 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 jdeme. A právě na té mapě, kde teda, když už se nemám co dělat, tak to odkryju, takže jo, prostě vím, kam mám jít potom. Takže si na mapě odkryju to další místa, no. Vím, můžu úplně důkladně. Takže se tam odkryju právě a můžu úplně důkladně potom. A tady bych šel rovnice, ale to by bude šlo tady. Ne, je to, jo, tady, tady chci se rovnit. Tady taky nejde projít, ne. Aha, tak to je škoda. Tady je nějaký ranger. Jako má super zbraň. Já myslím, že to je nebo co to je. To bys ne. Tam se šel po nám jim pomohl. Bys ne. Kde je odkrytý waypoint? Jej. Takže waypoint je odkrytý. To bude můj pet s příšerem. Já budu pomoct 50 zvládnu příšeru zničit, teda. Tak, já jsem strašně rád, že jsem na to přišel, že mapu jaký odkryju, takže tam najdu ta další místa, kde můžu právě ten příšer. Tak, zničit příšeru. Dobrý. To byla pěkná zbude, teď nehráč. A to jde těžit. Tak. A kde ještě příšel? A budu pomoc. To je číslo jedno. A já budu teda potřebovat. To asi. Tady jít, teď obejít, a jít tady dovnitř, no. Co tady jde, jestli mě rád, co mi si s ním mám rád, tady. Jestli mi nešel do party. Nebo jít do party. Myslím, že do party, ne. Na tady to tady ještě neotrvám si, no. Nepřítel dělá. Tak on zatím to nepřijímá to, ale zatím, tak doufám, že to přijme. To mám přijme. Ne, nepřijmu to, ne. Bude hoj, teď jsem v party. Teď jsem v party, ne. Tak, tam zajím teda. Dojezd nás, že jo, takže
som teda v barte a... v barte a sme mi prišli trenérka. Tak jdeme teda na věc. Dobrý, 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 dobrý. Tady jdem. To je dobrý, jak tady to čistí hodně nepřátel. Ztratil. Jo, tamhle. Tady mi nějakou asi dobrý bod na mapě. Tak. Ale já tu vidíčka. Kde tam je vidíčka? Dobrá, ale? Ne. Nevím, že pojmu by mohla být vidíčka. Tady sám s tím přátelama. A jo, ale bude tady. Takže já potřebuji jít ještě dvě víc, no. Dcera. A jak to mám dělat? Kde to mám dělat? Yeah.
Ya to je víc, lidé. Mě to je co zajímá. Ale to je víc. Zadostat.
Tady dám jít, no. Evans. Ježiš, mám dobře postavené. Sedí mě, ne? No, počká, tady já takhle. Co, ať postava stane. Tak, dobrý, je to v pohodě. Tak se rozdělá. No víc, a já jsem jít zase někde úplně pryč, buchy je, ne? Je, tak já to musím jít zase. Tak jo. Jsem do toho postavil, ale konečně musím vás schýst tady jiné. Tak. A to teda proskoumovat ještě někde jiné, no, ale jdu za tím hráčem právě ho najít a budu chodit s ním. Takže ho najít. Tak, teď musím vyjít. Tady je nikdo zase, no. To nemá. Nebejte, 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 no. Na ně. Já tady nebudu nahoru. Já jsem nějak přišel nebo co? Dej si mi tady tady nahoru. Nějak přišel. A tady, tady to mám projít, ne? Teda jo. Asi jo, tady to bude. Jo, dobrý. Možná to je čaríčko.
Det är det jag har. Så ska man ha hyra in det. Så det är som partier i Russia. Это просто мастерили просто. Я как бы прийти. Он не пшел там. Так, уж это поле. Jeden, ale musí to si přišel zase, no, dobrý. Někam nebudu moc něco odkrývat tady. Je to motor. Tak se jdu proplout tam. Jde proplout někam jinam. Žrám chcem začít. A teď mi to vrací na spadek, no. Tak půjdeme, tady někam prostě musím jít, no. Tak, kolik tady mám těch odkrytých věcí, ježišmarja. Jak moc, ale prostě musím najít zpátky na pevninu, abych se podíval na opět tam. Je to mi nepřítel, no. Tak a nepřijde mi tím říká, že normální zobrazení dej to. Jo, tady to je. Takže potřebuji objevit ještě jedno středíčko. A tři čveričky. Tři vyhlídky a tři hero pointy. Aha, tak se tady budu mít hotový, jo. Teď mám pohotovo, no. Brzo. Tak to je určitě dobré, no. Že něco málo tady musím vyřešit a bude to. Čtvrdyšek tady bych měl získat, no. A tak to se možná podařit, co tady už objevit, no. To už jen poslední čtvrdyšek, to už tady nic nějak dělat nemusím.
Zeug, da wüsste ich der Ahnung. Da werde ich wohl nur. Also, ich würde nichts geben. Komm. Ja, ich wollte mir das nur etwas tun. Also, ich würde nichts geben. Puyo. Very clean. To prejdu. A jak se byla za postava, tak jak je Bůh, ona se byla zase rituálně tyto malíka. Když jsem tam měl moje sejít, to je jako já lidstejí, s postavou chodí pokrát tam na zpátek. Když to měl, tam to měl moje sles a byla zase rituálně tyto. A sluny, ne? Tak to je Bůh, no a to je jako celkem Bůh, jako. No, teda místo toho, aby se byla na tomto místě, kam jsem chtěl jít, tak se by tady už ho podělám, tak, tak to je Bůh jako. Nešpatný. Že se byla jiný úplně jiný. Ach jo. Tedy je to fakt škoda jako no. Aby to se nedělalo. Das ist nicht richtig. Ah, ne. Tak jako ne, co bugle, no, takže tam nemůžu nemajít, no. Musím tam vzít někoho jiný, přesně. Je to buk, je to buk. Buk. Je to buk. Tak, šerenča. Musím to zabavit nějak, no, ale tak vzhledem k tomu, že mi ten Bůh tak asi nepůjde tak, no. Prostě to musím nějak udělat, že jo. Musím se nějak dostat. Jo, tady tu jenom. Tak už to půjde. Tak, já se tam jdu sedu. Z mojho života. Dobrý. Já letím. A to je kuzá. No chrám, no. Tak, pomůžu si dostat tady. Yeah.
violín, la puerta va a entrar. No hay nada que me tuve esa mejilla en medio. Ahora vamos a tener que ir a un momento de sorrecho con los lenin. Ahora me iré. Tak teď hledám poslední středničko. Tady mám postavu, kde jsem to ještě neodkrýval, asi tady. Tady v těch místech nejspíš. A nebo až to nebo. Bych to mohl prozkoumat. Tady je to středničko, já ho tady vidím, můj domý. Tak já to vidím, tak paráda. Tak to je dobře. Jdeme teda za srdíčky, zpět duko. Už budu mít třeba srdíček. Ještě pak budu si udělat čvrdečky, hero pointy a vyhlídky. A pak to budu všechno. Teda. A to budu určitě dobré teda. Budu určitě dobré, že už to budu mít splněné. A já se to těším. Když tady to srdíčko, to je tady. A tam se musím dostat teda. Takže jdeme za srdíčkem. Jdeme za srdíčkem. A už to bude, no, dobrý. Já tady splním úkol za srdíčko, tak. A bude to v klidu. Musím to dostat. Tady je třeba to hodně, třeba tady. Takže stíhací hráči teda. A teď si se zrovna podívat ten monster. Tady si se to hrajeme. Tak, musím dát první boj. Bojovat do toho ještě. Tady je nekromancer. Hezky. Takže mám korál. Já mám korál. Tam tady je nějaký korál. Takže pomůžu na ten korál. No, tak jsem tady položil zase. Musím udělat ten korál. Combine components of Oasis, plants and animals and take them to Celestia for breeding. This combat is put on horizon hatching to defend the Oasis from undead. Aha. Takže mám teda kombinovat komponenty těch Oasis kytek. A zvířat, on teda dávat cesty, vlastně pivaří a testovat kompletní lahvičky na Ryzenech Spider Hatching a Defend the Oasis from Under. Takže Oasis, tak tu vás mám chránit před těma nemrtvýma. Takže já mám kombinovat ty rostliny a ty různé přísady dohromady spolu mezi sebou navzájem. A mám teda kombinovat a zkoušet těch hatchingách, no. Tady je jeden spider hatching, nejen to mi zkoušet potom, no. Až něco vytvořím. Takže mám teda zde ovoby třeba. A ještě tady něco vezmu. Tady ovoby z farm. Tak. No a tam dát elixir, ne? Tak to musím dát tady ty postavy, tak. Nevím, co tady dát. Yes, tak dám ten elixir. A tím můžu polit toho hatchlinga. No
Tak, jsem to nejdál, on se něco takového chybou, že? Obrovský. A už nám jak síry, tak musíme sbírat a Michal zde další, že? Tak ještě mu to vezmu, ještě tady mám tady jaké, na KitKat, ne, tady ten Oasis Farm, tak to vezmu, tak. A mám tady tyko možnosti vzít elixír. Já se můžu zvořit elixír a tam tady zase nějaké cesty. Tak to nejde. Tak už to nejde, jo. Tak to je tady škoda. Tak ještě jednou tady. Bročky nějaký mám. Mám něco rozebrat, ten elixír. Tak, to ten pavouk, že? Já mám teď žádný pavouk týdení, jo. Musím spolec korál. Takže počkat. Korál. Problém, co? Co to je? Tady to půjde nebo nepůjde? Tady, jo. Tak já tady myslím, co je to kolec flakes. Nějaké vločky po nás tady chci sbírat nebo co. A já potřebuju teda... Potřebuju teda... Nevím, co potřebuje teda. Vždycky tak není získat. Black leaves. Tak mám listy. Jak si mi za minu povedu, tak to bude mě. To mám už. Listy. Jako ty tyhle to musím pořád nemíchat, no. Je, jak to mu udělat zase, no. Co bude jak si jde. Co to je? Kolik spanejíc, to mám. Kolik spanejíc, to mi zamazoval. Kolik spanejíc, to mám. Vezmu na farmu, ne? Vezmu z farmu, nebo vzít asi. Kolik jíc, to mám. Tak to je to zvíře, tady něco získat, je zvířátka, ne? Ne? Co? Tak já jsem... Kolik spor jsem, teď to má. Kolik spor. A teď je spínko, to má, no. To má všechno. To je z toho druhé, tady vezmu něco. Ne, to není jízdit. Tady to nemůžu používat, kdyby si uvedl ten elixír. To je škoda. Kolik spolec, no, jak to má? A kde jsou to zvířata, ze kterých se získávat vůbec? To má být nějaká zvířátka? Ze kterých se mají získávat? Tady nemůžu žádné omluvit. Tak kolik spolec, no. Já nevím, tak to má taky asi nebo co.
Tyst nu när de gick här till den. Det där picknick fast. Is this mushroom? Sprinkler. Vocês têm de virar aqui, já me ganhei muito. Com as portas. Estão no supor da Itália. Ele é supurado. André Pongas. Závička musí být teda hnědá, aby to všechno minulat. Tak to mě. Tak to musí být závička hnědá, jo. Tak to říháme. Ne. Tady to nechci dát, nebojte, tak to celé. Musí být závička jiná. Závička musí být jiná. No, co to je, musí nazbírat. No. Co je ty mouchy? Či indigrence mu nezbírat. A jsem mouchy teda, takže to bude teda používat. Chci používat ty mouchy teda. I k tomu. A je sparkman. Ještě vezmu. Komulky teda musí zazovit ty části. Super okno. No, tak to bude dobrý, až budu potom vidět tu přísadu, no, tak to bude nejlepší. Bude něco?
Eso, pero... Bueno, si a mí no es... Tengo que parar en este hombre. Ancora no. Io sono ancora alto perché mi sembra no. Ecco che non c'è di spuori stiamo qui. C'è anche lì di me. E aquí tenemos un poquito de pisar en plan. Se me da igual. Se le he estudiado hace 5 horas antes de hacer la bestia. Lo miro en Pachamu. Lo miro ahí. Lo miro ahí, ¿sabes? Prima. Già, ecco. Questo è tanto che ci chiedo se è un c'è uno non c'è lei uno non c'è vedremo dentro le sensi togliere niente dentro i pochini ma non ce l'ho anche per mamma c'è che te ne si riprestiamo ma te ne si riprestiamo. Má ty kudu vařit, no. Co má jít, a? Já nevím, jak se mu jde, co mu jde. To asi už je vařit, no. Zabít nějaké příšery tady. Když to mám na tom, už se to jak si nejde pořád, no. A když tam nějaké bůžit. Je to ani jenom Michala, tak ho Mariam. Takže to mi chce smíchat. A to je škoda. To je škoda právě.
Já rozumím, nějaké nemazuje to asi. Tak se dokončil. Já to tady chci už abych dohromady, ne? Ček, ty to málem bych dohromady už. No, co tady jako jenom jednou nebo co? To je divný. To je divný, fakt divný. A co nemůžu dát pryč? A co bylo pryč těho ubyt teda, no a tak... Tak co mám hit a mixy, ne? Chtěl jsem to z Parkway Ascent. No. A co jsem to zvědavý, no. Divný cej. Proč je to divný? Musíme zabít nějaké příšery aspoň. Tady se tady budou. No, teď to nedělám se na to, jo, tak. On to jednou šlo, no, nám prostě na podruhé už to nešlo. Tak to je jako škoda. To jednou je jako pokušené. To je všechny nemetý. To jsme tady okusy nevětší. Nepřítel je tady. Tak je tady další nepřítel ještě. Tak jdu postavu. No a když tady musím dorazit, řekl tady nepřítel, protože mám poslední se na zemi. Tak. No a nevím, už je pojem tak. Tak co? Jaký to ten tady je? Ještě potřebuji nebytlý. Tak je to mě. A tak ho budu mluvit si, jo. To jsem říkal, že vypovědět se vrátí ke mně. A on se jistě přišel. Nějaké nemrtvé. Co by měly být tady někde. Ale já jsem drám. Tak, já jsem drám. Tady jsem odpůjet nepřátelé.
Так, est-ce que ça me fait plaisir de voler? Tiens, avec les distingués, puis j'ai dit, je me suis mis ici, je suis plus sérieux.
tak něco povedlo. Tak jsem se sem nakonec dostal. Tak a teďko bych mohl jít dovolit něco lidským. Tady mám mapu, mám tady ještě objevit dvě vyhlídky, no. Ještě dvě vyhlídky, ale kde ty by tak mohly být? Tady je jedna. Mohl zajet. Takže se musím dostat sem, no. Dobrý, takže tady budu třeba tyto vyhlídku řešit. Podnáct osmnáctý srdečko hotových, no. Srdečko hotová, vypojte hotové, odbejí mi akorát srdečky, aeropointy a vyhlídky. A jednu vyhlídky musím na objevit. Tak ještě jsem dělat sedí, jsem tady režer. Jsem tady teda a mám tady nějakou odměru, Bag of Crafting Materials. Takže tady tato odměna, to je tady pro mě. Já jsem za ní vděčný. Odměna za to, že jsem ve hře, je to. Takže já tady tu odměnu teda přijím. Teda vajíčku, nějaké egg, integrity přísada a já to teda zničím vajíčku, zničím. A co se týče to bych v crafting materiál si kata dobřu a tady mám nějaké věci, nějaké vymažu a tady jsem nějaký kámen, tak to vezmu. Teda kámen, že no. Tady se dám celou zničit. Bank Access Card Express to nechám, tady to zničím. A Small Fox, tady ty mother parky, ty taky zničím. A... Takže. Tady mám zase nějaké další věci. To můžu zničit. To určitě zničím. Tak, tady ty věci. Good on. To zničím také, tak. A ty tady použít také. A kdyby ta hra hru vyvazuje. Tady jsem do Sager a hru za postavu White Trash Bearer. White Trash Bearer. Zraní si necháte tady do prase, kde se za namátnu, že tady sundám zásky to tady do prase, já zabiju toho zabijí zasácko smrdí prase smrdí, tak já zabiju. Dobrý, tady jsem mě dostal od něho. A já musím teda jít za čtvrčkem. Asi nejspíše. Tady půjdu řešit ten čtvrček. Čtvrčka mám všechno hotová, musím udělat jen ty hero pointy. Tady ten hero point tady třeba můžu udělat, tak já se sem do toho portovat a tak. Tak jsem to portuju. A budu řešit ten hero point. Budu řešit hero point. Oh yeah. Takže... hero point mám řešit. Sem. Tak já jsem se tam jdu dostat. Ne, to na druhou stranu, tak obrátím to. Obrátím, tam mám jít.
Tycker att den får du bränna sig. Tycker du? Ja, du vet att den snabb är så. Det säger du på det riktigt. Du ska ge det på det. Okej, jag måste bara säga att vi har det. Ale mě dělá problém všem ten samotný skeleton. Ještě musím říct, že jde příšeru. Tak, teď už je zničený. Jak to vezmu barvu. Tady mám brnáky. Brnáky, až teď jdu pás. Ale můžu to umírat, je ta víra. A co já můžu to umírat? Můžu jsme umírat, no. A to už je zničený. Oh yeah. Tak a zdravím. Čekám. Zdravím. Já moc neubírám příšerem. Co mi tady s tou postavou, ne? Tak. Kdy mi tady pět se vyzala zranění. Fajn se sluvej. Jo, to se tu povede. Už to je. Dobrý, opět jde v pohodě. Hej. Co ty zase ubral? To je silný den zkoušel. Zkoušel nějaký silný. Tak a my musím utočit. Jsem vystřelil z těch kostí. Skák jde. Děkuju. Skák. Já už mě zkoušel, že pete. To jsem mu tady ještě moc nedal. Jde na to tak nějak. Tak, ale teď jsem dám. Učím to. Tak, jsme jde mnohem. O, jde nějak ničit, nebo to. To je to tisky, jo, potom. Takže tady to nic si nemohli si vědomovat, protože to nejde, jo. Je, vždyť už to musí jít. To je 54, jo. Já, to je těžká pustina. A už jsem dál, budu vyměnit. To bylo hodná, prostě. Je, mám ještě strach za mezem Merlina. Ještě jak se hýbe, ještě bude. Pomůže nějaký hráč ještě. To jako půjdu tady nějak jsem hero pointové. To je s tím hráčem. No, ale tady je někdo. Já nevím, že musím dejít tu hávu. Mám za hero point, hezky. Tak jsme to získali. Takže to máme, to je už. Konečně. Tak, paráda.
to teď... Teď asi půjdu tady za tím čvaričkem, no. Takže čus, lidi, jsem tady, já nežím teda zase opět a mám tady za další den zase dárek a mám tady Bank of Experience. Tomb of Knowledge obsahuje jednu knihu. Levelu teda. Tak to je škoda, to jsem tam myslel, že tam toho bude víc, no. Takže já to otevřu, mám tady teda tuto Tomb of Knowledge a můžu teda postavu posunout o jedno level. Tak já to udělám dneska. On ty konec level 48 teda. No a byl bych se rád, kdyby tam ta příště bylo více. To těch tomu knowledge, no ale tak to nevadí, no. Dneska jsme jeli na zero pointu, ne, počkat. Teda mám nějaké hero pointy ještě neinvestované. Ne, teda mám jeden, no, tak nic. Takže já tady dodělám tady tohle tu mapu nyní. A mám tady teda se švédičkem. Dodělám tady tu mapu a budu se nadal na další, no. Třeba postavu hodit na level 80. A až tam hodím teda, tak to bude dobrý, no, prostě. Potřebu postavu hodit na level 80, no, takže ji budu expit. Když má nějaký nevě dostávám od těch, na těch skillků, no, co to je, počkat. Když back skill, no, tak to hodně dostává teda pěkně. Tak to není dobré. A hlavně teda jdu tady za tím švědečkem. Mě to nechám a nebo se zavám teda, tady jsem tu mizerian. A jdeme tady na švědeček. To tu potřebuji odkryt, no. Co to potřebuji odkryt? A nějak je tady to teda Discovered Point of Interest. Aha. Takže to je jako nějaký bod toho zájmu, no. Ne, to je ten bod toho zájmu, jakože tam je to místo právě nějaké to speciální, no, zase. Já jsem teda pokusil dostat, no, tak nevím, jestli mi to půjde teda, možná, že jo. Možná, že se tam dostanu. A kdybych sem dostal, tak by to bylo dobrý. Kdybych sem dostal teda. No, tak moje to až tady mohu jde, no, tak to se můžu dostat asi waypointem, no, a tak to si jako nebudu řešit, tam doplavat, no. Takže tam jdu plavat teda. Jdu tam doplavat, no. Takže teda plave postava, už tam bude. Už tam bude. Už to teda bude. Nejspíš. No jak má to bílé oblečení právě, tu bílou s černou, tak to se moc líbí. No tak jdeme, no, teda. Bez vidičky a nějaké příště tam může se vzlečit, no. Já se musím dostat. Tak jak jsem tady na místě určení, tak se musím dostat. Teda tady hned k tomu švědečku, no. Teda. Takže tady ke švědečku se jdu dostat, ale musím to bylo. Paráda, a teď mi zbývá tady hned ten hero point. To se musím dostat teda nějak. Takže jdeme tam. Je to jakýsi labirint lodí. Úžasný. A hero point je teda... Kde je hero point? To je tady někde pod tím, ne? No. Hero point. Tady jsem nebyl. Hero point tady není. Takže bylo tady z druhé straně. By to byla takhle nějaká příšera nebo co? Co by to mohlo být? Já tady můžu ještě dolů. Tak to jo, zase nic není teď.
sobre el dreva, te vio sobre esto, te vio una hoja, te la haré. Ah, Hero Point. Pero te lo siento, no. Hero Point. Tady je takhle to místo, se kterým mám komunikovat, no. Takže mám komunikovat s místem síly. Tady komunikuju s místem síly, teďka jsem do sílu teda. Takže to je dobré. To je určitě dobré. A já teda tady půjdu už. Teďko to zvedá další zvedeček. A nebo vyhlídku. A doufám, že tady někde to bude. No, tak to teda... Není to prohrávat, no to je... Teda zapeklité, ale... Já to musím prohrát. A doufám, že... Tady švedeči, aha, tady švedeči, dobrý. Takže jsem to portoval sem, až se švedečkem. Zase zdroším. Už mi zbývají dva švedečky. A jeden hidropoint, asi dvě vyhlídky. Takže to je hodně, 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 hodně v pohodě. Tak, já jdu tady jen za tím čvěričkem, ale zase můžu dostat ještě tak, až tam půjdu. Já se ještě přiblížím. Já se dostanu ještě blíž. Takže paráda. Paráda, paráda, paráda. A tak já tam jdu teda. Takže tady jdu za tím švedičkem. To jdu teda odkrýt. A nějaké štěrky. Utočí zase, protože já mi utočíme. Tak já zdrám. Ze švedičkem, ze švedičkem. Čvědeček. Já doufám, že to tady bude. Jo. Mám jít, kde nebe jsem tady. Tak, když já ještě tady odkryju. Tak, mám odkrytý. Nádhera. Takže čvědeček hotový teda. A musím jít nejdelší teda. Musím jít nejdelší čvědeček. Váška nejde chytit, asi ta, když si chytíte vášku, až ne, fakt, asi dušku, no. Když by si chytíte se dušku a používat. A nic, no. Tak. Tak co, tak musíme najít to další místo za to. Nějaké... ten... nějaké místo... Počkej, tak je to hledat, teď teda tak... teď to nám hledáme... Ich, mám všechno točí někdo. A já nevím, kde zničím postavu. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Tak já budem zaukovat, tu mě tady postavě zajít. Možná vstane, zpátky života. Ustává, no, dobrý. Tak už je zpátka na, aby tam zraní máte. A už zdravit, protože tam je příchod moc. Musím nechci bojovat, teda. Ale co to mě, děkuji, víc, když mi vydal rány té postavy. Tak se padá. A hezky. A nevím, co mě... Tady mám další místo, kde zase budou vždycky večeriček nebo vědičku potřebuji najít.
Můžu to být. Je to omylé. No, tak to hra terapie. A nemůžu být další. Zatím. A tady vyhlídka, dobrý. Tady vyhlídka. Takže se dostat tady na tu vyhlídku. Tady vyhlídku, tady. Takže na vyhlídku. Ten. A takže vyhlídka tady čeká na spění. Tak, no tady nic není takhle nahoru nikam, no. Nebo to zase nebude vidět, no. Tak. Jdeme teda na vyhlídku. Něco to se. Tak, já dobrý. Jsou postavu, no, tak to nás tady nedávám. Tady si zdrhám. Díky. No. Už jste se do sebe vypříšili. Potom potřebuji získat tu dědičku. Nevím, že je postavit něčem nějaký tady ty příšery. No. Já nevím, kde je postavit, že to není na zastánk. Na zdrn. Zdrn nebo neprán, nebo tak. A mě je pomáhá nebo to. Díky. Já můžu pomoct taky teda. Srdíčka způsobila, že tady musím jít nahoru na tu horu právě. Musím nějak přijít na to, jak se dostat na tu horu právě, no. Musím říct, jak se dostat na tu horu. A pak už bude v pohodě. Pak už to bude dobrý. No, nic se to tady. Je, to je projedu nějak, no. Nervy se je zase. Krab, ne, krab to můžu chytit, ne. Nejde chytit, podle mě. Dobrý. Dobrý, dobrý. Ale máky tady nějaký, nebo co to je za chytičky, co jsou nějaké tady ty. Chytky pěkné, no. Jsou hezky ty chytičky. Tak nevím,
Excelsarum, Atorum, Ranavim. Thank you.
profesores sanitarios. No sé, es que las partes de contribuir, las partes. Ya, eso es diciendo la peor de la vida. Las partes de enfermo. Esto no nos espera, no tenemos donde nos espera el chiste, no te. Las partes de enfermo. No, muchas espadas. Aquí se entiende y... pues nada, ¿no? Nějaké místo, jak se dostat, no, takže tady to asi tak projdu, můžu asi tady to dostanu, tak to vidíte, no. No nevím, jak to bude ještě, to je taky další možnost, že to nějak dopadne, prostě, nejspíš. To nejspíš nějak dopadne, no. To je. Já to jdu zkoušet tady, tady se dostat. No, počkat takhle. Jak tady je ta bylíčka, tak se tam dostanu, takže... Já se tady půjdu k tomu místu a možná, že tady bude nějaká cesta nahoru. A tam musím mít ještě kousek, no. Ještě kousek a dostanu se tam, a to vidíte, možná, no tamhle to je, tam. Musím tam jak vyskákat. Musím jak dostat tam, prostě. Takže tam nějak musím jít, no. No, to půjde tady po těch kamerech asi nejspíš jedno, co jsem tady, no, jak se tam jdu vyšpát, tak. Jo, jde to, no. Je to do pohody. Je to v pohodě, teda. Ta blítka, to je tady, hnedka, dobrý. Takže se ještě vyskočí nahoru. To není nějak tak dobrý, dobrý. A ten mouse, to nepotřebuji, no, jak vidíte, abych se dostal do jednotlivých části hry. Ten mouse není potřeba, no, ale tady udělám celé level postavu. A... no, no, takže... level je tady. Level je tady, teda. A... půjdeme prostě dál. Takže tady mám odjedno za ten level, co jsem nedostal, nějaký meč si nemůžu vzít. Nějaký meč. Na level 50 budu dělat zase příběh. Aha, a na level 50 mi dostaneme 512 hit pointů. Tady mám teda ty hero pointy, tak můžu zase otvírat nějaké další části, jaká tady otevřu to beatmastery, tak nějaké body tady přijám. Žádné body nemám, tak jsem přidával do beatmastery, to je nějaké varení šelmy, to je příšer jako, zrovna nějaké nebo čo. Tak, a tady jdu za švědečkem vždycky, jdu pane, no. Tady mám hnedka švědeček, to bude zase tady, ale to je nějak daleko. A ještě pak budu muset řešit ty hry úplně, jo. Tady je tady švědeček a tady. Jo, bude tady vzat tady ten waypoint zabraný. A nějaký jiný by tady byl? Nějaký jiný? Poblíž třeba. Tady. Takže se dostanu k tomu čvaríčku sadnu, tak. Takže se mnou teleportovat. A je to... je to tady skvělý. Je to tak skvělý, no.
Tak, tak do końca musimy stać. Musimy tam iść. Teraz... Tak, ja... Jasne, tutaj... Tutaj hero pójdę się gdzieś ma. Parada... Aha, mamy tutaj tak więc... Dobra... Takže tam jdu, takže tam jdu. Musím se mě dostat tam. Tak já to mám jít, ne? Tak já dám ty konce k tomu hero pointu, že ano. Tak to nevadí, no. Tak tady mám hero point, já to mám přemoc tady toho draka, no, teda, no, tak. Já se počkám, že přijde někdo, nějaký hráč, který mi pomůže, protože těch draků je tady strašně moc, jako. Kdyby to už bylo s PTM a to bych asi nezvládnul. Takže pokud zatím s tím sferičkem asi, jo. A ten není na povrch, jo. A to nepokračuje, no. Jak má těch příšer. Tady ten hero point, no, nebo zabít toho draka, na to prostě nedám. No. To draka sám. Takže tady počkám prostě na to, že přijde, jo. No, mi pomohl. No. Možná už někdo přijde. Nejspíš. Teda možná, že někdo přijde. Kdo mi pomůže. Možná to je. Takže ho můžu vyskutit ohranu. Já teď ty draky teda zničím. Teď teda. Nevím, kdo tady přikáží. Tak. To je další druhé, tak už nějaký hráč. Tak už někdo přišel. Jdu za ním. A musím zpět na hero point. Tak. Draka do toho zničit. Tady je dost příčená. Tak teraz zničím, že jsme tady hrou paní. Tak, tak jsme tady hrou paní. Díky mnohokrát. To je skvělý ten hra, že mi tady pomohl. On to je dobré jako. Po té stránce toho vzoru to. A on to je dobrý prostě. A on drak by tady točil už po druhé, tak to ne, drak. Zvyknu za tím čarejčkem. Tak to jo. A kde je ten čvrček, která tady jde, no tak to je... Tady jo, jako. A tady jsem se chtěl dostat, tak jo, tak potřebuji jít, jo. Tam se potřebuji dostat. Ještě chvilku počkám, když se z vámi prázdní a půjdu tam asi, jo. Takže... Sem mám jít, no. Já jednu jsem nějak chce být, nebo co. Musím se bude stát, no. Tady už... Já jsem to volný, ne? Tak to nic. Bude čít pětá, se musím postavovat pětá. Ježišmar, je to týr, ne? Já zdravím prostě, to nebudu řešit. Já potřebuji dům. Já mám rád ten tak dům malý, tak. Tak. Já jsem zase nějaké zelené čáry, jakože to je nějaká cesta, nebo co, no to. Tady půjde to na to po nějaké zelené cestě není, no.
Proč byla teda už jenom otevřít ty čverečky, ten čverečky, který teda ten už tam musím jenom objevit a budu mít teda hotovou celou mapu, no. A je to, tady by tady už tady jít, no. Co by tam jak projít, no. Teda. A tak to půjde nějak, no. Tak to tam mám jít na nějak, no. Nebo pak jak liší od toho, od té zkušenosti. Nebo pak na to moc nepasuje, jo. Oh yeah. Čiším. Tak co ty, jo, už tam jdu na hůj a tak. Už to na místo už jiný. Už to na místo už jiný. Je, příště ne. Protože já se nejde. Nemůžeš se. Už to si posuňuji z hůry. Už to trvá někdo jiný. Nevím tady. Jaké svědičky to je? Už tam bude zabudu. Svědečí budu mít zatový, už se mi tady rozsvítí, že tam mám jít. Že se obměny šli. Kde se? A obměny šli točí už. A jako, ale to já nevím. A toho raptora, nebo co bylo. A už nám je tady. Jo, to. Ne, nevím, že nevím. Tak, ty svědečí, jak to je. To není, že to není. Takže to musím dostávat. Aha, tady je spíška. Tady jsou ty samonky. Tady by si mu točil, jo. Ale když vědečím, už mám spěnit celou mapu. Takže paráda, já jsem vždycky to odměl. Co si můžu vzít? Říkal jsem bratron český a tohle. 30 cibrý, no. Je, tak jsem jich potáv měl. Dobrý, takže teď tu mapu mám teda hotovou, no. Dobrý, tak je hotový, no. Takže to v pohodě. Tak ho vidí, takže já ražerem se s vámi po teďkom se já rozloučím, tady ještě pořím příšeru. A lidi dávajte teda komentáře, lajky, odběry, dajte mi ten zajímavý video. Dajte mi můj fajky. A se s vámi rozloučím. Tak jste mějte, co jde sladu bus. Ještě do porazné tu příšeru. Teda. A tak si mějte, co jde sladu bus.